Mohli byste nám vyprávět nějakou veselou příhodu z natáčení? Nechte mě chvilku vzpomínat. Tyláďo, řekni o Šafránkový, jak se lekla u těch dveří. Jo, to je krásná příhoda. Ovšem, tady musím předeslat něco z Libuščina dětství. Ona ve třetí třídě zvláštní základní školy ukradla spolužačce štucel. A udělala to úplně naivně a nešikovně. Nacpala si ho do školní brašničky a zamaskovala to svačinou. To víte, nebyla to žádná zlodějka, i když to je pravda, jí potom až do maturity přezdívali straka. No a teď ta okradená holčička to ohlásila a začalo se to vyšetřovat. Ředitel na to šel zkušeně. Poslal všechny děti na chodbu a prohlídl všechny lavice a tašky. Teď ty děti čekaly na chodbě, bylo ticho, že by slyšel špendlík upadnout, Libuška ta přímo umírala strachy. A najednou se otevřou dveře, v nich stojí ředitel a do té chodby zavolá jediný slovo. Šafránková. A Libuška omdlela. Pak dostala chudinka trojku z mravu. No a tohle naši straku, tedy naši Libušku, to na ní udělalo tak silný dojem, že kdykoliv při natáčení někdo osloví příjmením, tak ona, ne že by přímo omdlela, ale třeba se rozklepe, zbledne, zapomene text. Já nevím, proč ona si pořád nechává svoje jméno. Ona se přece klidně může jmenovat Abrahamová a měla by pokoj. No, já jsem jí to říkal, ale ona se bojí, že by jí to jméno dělalo starší. Jako Abrahamoviny, že jsou padesátiny. No dopověz to, ty jsi u toho byl taky. No a právě v tom filmu Vrchní prchni na to Láďa zapomněl. A ve scéně, kde já vedu jejího manžela v ránu po schodech nahoru, jenomže já si myslím, že to je inženýr Králík a jdu jí ukázat, jak je mu podobný, tak bylo domluveno, že Libuška otevře dveře, až na ní Láďa zavolá. A bohužel Láďa právě zavolal to osudné Šafránková, což Libušku úplně zlomilo. I když je jindy textově perfektní, tak najednou byla vedle, pár replik tam sice řekla, ale pak z rozpaků dala Pepíkovi facku, což ve scénáři vůbec nebylo. Taky to u nich mělo doma ještě dohru. No, já už jsem to nemohl přetočit, protože jsme měli málo materiálu. Ještě bych tomu jenom dodal, že Pepa Abraham z toho byl tak vykolejený, že místo, aby normálně řekl, to je hezký chlapeček, jak se jmenuje, tak jako škrhola zaskřehotal. To je hezký chlapeček, jak se jmenuje. Co to má za smysl ukazovat mě cizičensky? Počkejte. No vidíte, není doma. Ale je, postavte se tady, já se schovám. Co je, ty nemáš klíče? Paní Vránová, pojďte sem. Představte se jí. Dobrý den, já jsem inženýr Králík. Co? Co to děláš? Jsem Králík. Ježíš, to je hrozný. Takhle se střískat za bílýho dne, že se nestydíš. No dovolte. Děkuji vám, pane Pařízek, že jste ho přivedl. Totiž, paní Vránová, to vůbec není váš muž. Já vím, je to Králík. No? Z vás bude mít vaše paní taky radost. Tatínku! To je hezký chlapeček, jak se jmenuje? Podívejte se, já nemám na vaše klukoviny čas.